Pro všechny své fanoušky si připravila skladbu Strong Enough Alexandra Vokáliková. I don't need your sympathy. There's nothing you can say or do for me. And I don't want a miracle. You'll never change for no one. I hear your reasons why. Where did you sleep last night? And was she worth it? Was she worth it? Alexandra, tak počkej, tam ještě někdo ti chce něco hodit. Pozor. Děkuji. Mrtvý medveď. No. A ještě další mrtvý medveď. Děkuji. Super. Dohádzali jste? Ještě ne. A to je mrtvý dinosaurus. No a myslím, že toto, čo si predviedla, to by ste mohli dať s Klaudiou Papovou duet na stoloch v reštaurácii o polnoci niekde a dobre sa zabaviť pri karaoke, lebo to bolo presne, môžete si podať ruky, to bolo presne to isté, nemoderné, totálne. Totálne nemoderné, tá farba ma čoraz viacej irituje tvoja, ako ladíš dobre, ale tá farba je strašná. To je tak jalové, to som možno aj prehnal teraz, ale jednoducho je to fakt zlé. Nemám na to iný názor. Ďakujem. No. Ja som sa cítil, jak vo filme. V jakom? Vieš, jakom? Vo filme som bol v Moravany nad Váhom, to je taká dedina, v Kultúráku. O pol druhej nad ránom. Na parkete som videl 6 nadrbaných týpkov na parkete. A v rohu som videl 2 štrbavé strapaté kurtizány. Tak mi to pripadalo úplne. No, moje, že tak. Ďakujem, veľmi pekne. Hauk? Dohovoril som. Á, dobre. Alexandro, ja myslím, že teda teď za to se snad ani neděkuje, co vám tady řekl pan Rytmus. Tak je to kritika, kterou treba prijať. Ano, tak já už vám nebudu nakládat.
Mně jste se minule hrozně líbila a dneska jste se ocitla úplně mimo rozsah mého hudebního vkusu. Úplně mimo. To je všechno. Děkuji. No Alex, ty víš, že tě mám ráda. To jsi povšimla už jistě. Máš krásnou tu barvu hlasu v některých písničkách, nicméně já si myslím, že tentokrát, nezlob se na mě, to bylo skutečně otřesný. Jestli výběrem té písně, protože vím, že minule to bylo takový libý a tohle to nebyla dobrá volba. Hej, děkuji. Promiň za ně. To je strašná atmosféra. To je strašná atmosféra, která je tady vytvořená pro to. Já vím, že to neděláte schválně, ale při mě vy čtyři taky nejste žádná ABBA, jo? Takže... Já ti popřeju, aby ti přišlo co nejvíc SMS hlasů, protože jsi se prostě snažila a minimálně to se musí ocenit. Takže Star Mezera 1, Alexandra Vokáliková, to je tvar SMSky. Číslo je pro všechny soutěžící stejné, ještě nikam nechoď. A ukáž, že třeba SMS takhle, jako že to vždycky chtěl, ty soutěžící to chtějí dělat. Já to fakt nechávám na loďoch, takže. Star Mezera 1, to se dobře pamatuje, 1. Jo, to je jako jednička. Star Mezera 1 na 906 0613, Alexandra Smutná Vokáliková.